Teď. Šuš. Kuba? To je Kuba. A zase tam tak, nebo co to dělá? Mám to na ty schody, jo, mám to na ty schody, já jsem školka. Šuš. Nedělej. Ty vole. Sexy, na know it. Víš, že to vždycky dávám na YouTube. No a? A víš, že tam jsou v blízkém záběru. No a? Yeah. Ne, mě bejt. Kameru. Ano, to je Kaja. Pojď. Aj ta fajka, aj to pat. Ajt 5. Hej, hej. A. I tak. Tak jako. Tak jako co? Nezatáčej zem. Ještě to natáčím. Ne tak. Neulíbej. To je Kája. Wow. Dělej. Kuba. Oh. Někde to vidět. Rád to. Bacha, jdu tančit. Tančit. Ty už ho neumíš? Ne. Musíš skrávat? No. Oh yeah. Oh yeah. Jo. Jo, můj sexy zadek. Tak ne. Ne. Nikam nepůjdeš. Ne? Ne. Ahoj, lásky. Si na tebe sednu nevadí. V pohodě. Budeš ty blbá. Co si jenom omrazem. Mám psa. Tam. Aha. Si omrazem. Jsi milazem? Ty taky umíš to. Já to si dět. Do. No, jako to asi dolů, no. Aha. Ne, já ne. No tak. Než můj šotovko. Co? Ne, pust, Vacku, už mi jeden čtvrt ničel jedno a dostal se to facku. Facku? Jo. Velkou? Jo. A kdo to byl? Znáš Knoflíčka? Jo, to ten mazil. On mi tak vzal, ne? Úplně tak jí úplně začal trnat. Tak já jsem k němu vytýdal, ne? Zase si zpátky, on tam na mě začal nějaké, já zabiju tě asi, no.